No tak štíne, ne? To je moje, ale od koho to máš? Si dostal nový počítač. Od koho to máš? Tam je napsáno něco. Od tady. A tamhle nahoře, co to je? Trička od dědy. Co dá? Tamhle na ty bedně. Páče, tamhle na tom nahoře. Pomalu, pomalu, opatrně. Tady máš taky něco velkýho. Patrik, rozval mu to. Rychlovku. Nemůže, ne? Co to je? Já nevím sám, co to je. Ukáž, Patrik. Ještě, počkej. Notebook. A tady máš co? Da. Jiro? Jiro? Ale co to je? Já nevím, počítáš. Aaaa. A tady máš taky něco. Od táty. No rychle si to rozdává. Dají ty papíry. Co to je? Bavorák. A jakej? Česka. Už jsi mi ho neukázal. Bomba. Jiro? No. Můžeš mu ukázat ten počítač? Pojď. Tak si koupi, Jira ti to vyndá, jo, Patričku. Ukaž, co si koupil, mikrofon, jo? To je tvoje, tato. Voda je. Tebe? Koukaj, počko. Jo. Ukaž. Bomba. Koukej, co ta tam má, tato. Postavu normálně, jo? To je, jako semhle na to. Takhle, no. Takhle. Podívej, co, Paťo. Pokni, jak to vypadá. Ty vláda! Nevím, co ti? Nemá řešiče, ne? Ne. Nemá nikdo. Zadej, zadej. Tady se mu vypadá. Tady se na chodbu, ne? Co? Co moje, ne? Ty neumíš číst? Musíš číst, Patričku. Líbí se ti to? Ty vole! Co? To jsou všechny moje? No. To je moje, no? Bro, jablka! Dědě! Dědě, to
씻어야. 이거 그냥 씻었냐 안 씻었냐? 잠깐만. 씻어버려 이제 씻어. 자. 씻어야. 거기야. 이제 씻어버려. 야, 가르쳐. 스쿠지 있게 밖에. No, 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 no,